Co zmizelo? Zmizelo? Zmizelo, letadlo. Z Lostu. Bermudský trojúhelník. Bermudský německý trojúhelník. Takže lidi, já vás zdravím z dnešního speciálního videa. Dnes nebudeme hrát žádnou hru. Dnes se podíváme na takový malinkatý pohled na to, jak jsme s Mazim. Čau Mazi. To je super Mazi. Takže s Mazim jsme se vydali, ne na náš poput, ale vydali jsme se do Ženevy, kde budeme točit jakýsi rozhovor, preview ze super tajných laboratoří Logitechu. Jdeme tam my dva a dalších 28 lidí z celého světa. Jak jsme říkali, Destructoid, Tom Zadver, přesně tak. Že je taková elitní skupinka a my dva. Tak a teď jsme právě v Německu, kde máme 4-hodinovou prodlevu. Ukáž, jak vypadá Německo. Furt stejné. Že jo, hezký počasí. Jo, sluníčko, bikiny, pláž. Takové ty malinkaté pitíčka s deštníčkem, je to super, no. Zkrátka máme takovou prodlevu a jestli se sledujete Mazyho kanál, tak včera vyšel první díl našeho roadtripu, což je vlastně takové shrnutí toho, té naší cesty, kde točíme čekání na další letadlo. A vždycky se to střídá, první pohled byl u Mazyho, on byl hlavní, druhý pohled je u mě, děláme pohledy. Druhý pohled je teda u mě a další bude u Mazyho. A co bude třetí pohled? Počkej, dejš mou, abo se rozmazané, já nechci to. No a další pohled bude vlastně z hotelu, po 4 hodinách čeká... Letadlo! Je tam? Není! Kde? Kapky deště! A ty voláš ještě! No, protože nemáme čas, bude další z hotelu, mě na kanále, mazaný.cz a vlastně chceme ještě se podívat na takovou tu trysku, na ten gejzír, co tam tryská někam do vzduchu, 130 metrů. A takhle sledujte nás. Přesně tak, já budu střídavě na našich kanálech, vlogy a tak no. Přesně tak. A pokud chcete vědět o tom o něco víc, tak se podívejte úplně na to první video, co bylo přesně na tak. Kanále. Tam je hezké předvedení. Tam je předvedení všeho, co jsme vlastně dělali. Jo, odkaz je kliknutím na obrazovku. Takže hrajte s Mazim. Hrajte s Mazim. Staráka. A hrajte se Staráky. Žádný taky pozdrav nemám. No, nevadí. No, vidíš, nemáš. Čus.